Oba mě rodiče byli muzicky nadaní. Otec jako profesionální houslista, on hrál, on dělal taky jazz a hrál na řadu jiných nástrojů. A maminka psala poezii a napsala taky nějakou detektivku a nějaký román, napsala na pokračování. A oba dva rodiče každý svým způsobem na mě měli vliv. Já jako dítě jsem byl tiché dítě a snažil jsem se žít svým životem. A v táboře se to, kde jsem se narodil, to šlo docela dobře, protože hned vedle mého rodného domu tekla řeka a za městem byl rybník Jordán a to bylo malé jiviště. Já jsem ani moc nekreslil, protože to bylo v těch letech, to nebylo tak běžné, jako teď, že děti kreslí. A ve škole jsem o tom taky nějak zvlášť nevynikal, odkreslil jsem, co bylo nutné. A s výtvarným uměním jsem se začal zabývat teprve po pubertě. Do té doby, jelikož jsem syn muzikanta, tak jsem musel hrát na piano. A posléze, když se zjistil, že mám úhledný hlas, jsem začal studovat zpěv. A teprve někdy v 16, 17 letech jsem začal se zajímat o výtvarné umění. Já jsem byl velký samotář a já, když jsem přišel do první třídy, tak začala válka, že to člověka ovlivní. To byla první práce, kterou jsme měli, jsme museli vyškrtávat z učebnic slovo Masaryk a Československo. A to byly první úkazy, potom v 48. roce už jsme zase museli vyškrtávat skoro stejné věci a ještě jiné, protože bolševici neměli rádi Československou republiku, jaká byla. A to všechno vedlo zamyšlení nad tím, co se děje. Thank you.
Když mi bylo 17, tak jsem chodil také do kroužku na výtvarné umění a učitel nám přinesl jednou hlínu a každý měl něco z té hlíny udělat. No, tak jsem si uvědomil, že v výtvarném umění a vůbec v umění mám nekonečnou možnost vyjádření, což je zpěvem velice omezené, protože tam musíte zpívat to, co máte v notách. Ty svobody, které byly ve výtvarném umění, ty jsem už tedy v těch 17 letech vedl odhadnout a rozhodl jsem se, že nebudu zpívat, ale že budu dělat výtvarné umění, což v té době také nebylo tak jednoduché, protože díky té mamince to udělalo kádrové posudky velice špatné pro mě. Oni mě nechtěli v podstatě pustit ani k maturitě s mými špatnými kádrovými posudky a o vysoké škole nechtěli ani mluvit se mnou. Takže já jsem v podstatě takovým malým podvodem se dostal ke zkouškám na akademii výtvarného umění.
cítil potřebu sdělení sobě a cítil potřebu to uznamenat, dát tomu pomoct, aby to věděli i ostatní, co se dozvěděl nebo co k němu přišlo. Já myslím to, že je báze všeho uměleckého činění. Entonces
cestou do Itálie jsem poslal v bedně všecko, co jsem měl do Čech, tak si můžete jistě představit, že z ničeho začít není tak jednoduché, když je vám skoro 40. Já jsem si musel zvyknout na to, že domov pro mě je to místo, kde jsem a kde pracuji.
namířit. A to, co chce nebo nechce, to se ho nikdo neptá, udělá, co udělá. To je předůčení, abyste v tom jenom figurou v podstatě vy nemůžete ze svého osu vyskočit. Vidět, co je na tom kulatým světě šišat.
zodpovědět otázku, zda je umění důležité, je víceméně absurdní, protože umění existuje od té doby, co lidstvo začalo být schopno se vyjadřovat o okolním světě, kdy si začalo klást otázky a hledat na ty otázky odpovědi. Já si myslím, že ta důležitost umění není jenom pro umělce, je důležitý pro všechno, to sdělení tady existuje. To je jako když se zeptáte na tím, že těm nevěřícím nezbývá než věřit. Když by se začali zabývat těmi otázkami, o kterých je řeč, o otázkách soucna, o otázkách všeho míra, že to spousta lidí nedělá. Vědomě to je jedna věc a druhá věc je, že existuje také nevědomí a tomu neunikne nikdo. Já si myslím, že umění je velice důležité, jeho existence patří k pěnu tohohle světa. Nemůžu být nevěřící, protože se mi to zdá být tak samozřejmé být věřící, jako že dýchám, jako že existují vůbec. Těch otázek je takové množství a těch odpovědí, těch dobrých odpovědí je tak málo na všecko. Samozřejmě, že jsem věřící.
jsou sochy, kterých vím jméno předem, a jsou sochy, ke kterým to jméno mě zaujímalo, jde při práci, a jsou sochy, kdy ten materiál až teprve, když je hotový, je schopen říct, jak se jmenuje. Ale to je to opravdu to různé, jednou to tak, kdy ona, no, ale to v podstatě já neobrním, to přichází. Jsou ideje, které jsou pro kámen, jsou ideje, které jsou pro dřevo, jsou ideje, které můžete modelovat ve hlíně nebo v kombinovaných materiálech. A to musíte všechno předem uvážit, protože pro sobu potřebujete ten, který materiál, ve kterém ta idea nejlépe vyzní. No, když jste tak daleko, tak rozhodnete se třeba pro kámen, tak musíte uvážit rozměry toho kamene, které potřebujete, abyste nezačal něco dělat a nehluba, nechybělo kus materiálu, abyste nevypad z formátu, tak říkajíc. No a když jste tak daleko, tak musíte jít hledat kámen, musíte najít taky typ kamene, něco je pro měkký kámen, něco je pro tvrdý kámen. No a teď jdete nejlépe přímo do lomu a vyhledáte si ten kámen, který potřebujete, protože ten vám může pomoct tím, co v sobě obnáší tvarově. No a když je ten daleko, tak začnete odebírat materiál, který není potřebný, a odhalujete tu slovo materiál. To jde o dřevo nebo o kámen, to je velice podobné. Když modelujete nebo stažujete, tak můžete tu sobu daleko více ovlivňovat, protože můžete přidávat, ubírat, to je jiný druh, jiný způsob práce, ale vždycky jde hlavně o to, abyste to, co umíte říct, abyste to do těch tří dimenzí vložil, aby to reflektovalo to, co chcete říct, taky na venek, aby to bylo jako, aby to samo začalo obořit. Posel je poslání.
To je docela jednoduchá záležitost, protože poslání je sdělení a přichází od jednoho od druhého. Ke mně přichází to sdělení, já si nevymýšlím, já čekám na to, kdy ke mně přijde ta idea, protože ideje to nevytlačíte, to není jako, že mám kapou slzy, to je jiného druhu. Thank you.